Dnes borci, kopil jsem si Rainbow Six hru. Uvidíme, jak mi to půjde. Pokud by se vám tato série líbila, dejte mi like, odběr, po případě komentář. A jdeme zjistit, jak na tom jsem. Dáme si obránce. Vůbec nevím, jak se to ovládá, nebo takhle ovládá. Vím, jak se to ovládá, ale vůbec jako nevím tady ty postavy, jestli jsou nějak speciální k něčemu, nebo obtížnost, rychlost, zdraví. Zdraví. Že to nějaký lehkej. Jo, této ještě můžu, této už si musím kupovat, aha, jasný. Této taky můžu. Asi tady toho. Tak, výstroj. Ježišmarja, co to je? A čemu je to dobrý tady to vůbec jako? Brokovnici. Ale brokovnici by se možná i hodilo. Tak, který použít. Zkusíme tady to. Jo, vzhled tam mám nula. Vlastně. Vzhled doplňku. Co to je? Tohle to ty vole. Tak dáme si takhle tlumič. Asi si dáme štít. Tak, to si to vybavíme, tady to týpka. Sady. Ježišmarja. Nic kupovat nechci. Jo, zmáčnu kolečko. Zrníkem se můžu nahoru. Jo, a pětkou to aktivuju. Takhle. Dobře. Standardní. Máme co kouřit, lidičky. Tak já doufám, že mi to půjde. Protože tady ten styl hry jako moc nehraju.
No. Co je, kurva? Už, konečně. No, takže já útočím, jo. Aha. Zkusím já tady to. Držte mi palečky, snad vyhrajeme, no, takže já jsem zvyklý koukat na kameru tam, ale teď jsem si dal kameru na druhou stranu. Kvůli světlu. Aby byl vůbec vidět. Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has located a bomb. There you go. 10 seconds. Insertion in 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been recovered. Vezmeme takhle hezky ze zhora. Odkud? To je buzerant. To nemá je buzerant. Simuly. Jak to rozbíjí tou zbraní? Drone up. Co to bylo? Co to zničil? Tam byla nějaká pas, nebo co to bylo?
Já to absolutně neznám, to je friendly, last operator standing. 15 seconds remaining. The diffuser is now secure. You must recover the diffuser. We have been eliminated. To bude pěkně těžký jako. Velká mi napsala. Locate a bomb. Location and defuse it. Co je tam někdo nebo ne? Co si děláš, prdel, ty vole? Já myslím, že jde granát. Musím si naučit ovládat tu hru. Deploying Claymore. Drone up. Já nevím, co mám dělat vůbec. Vůbec nevím, co mám dělat. Changing mags! There is no longer in your possession. One friendly operator remaining. The diffuser is now secured. So 15 seconds left. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. The diffuser has been secured. You must recover the diffuser. Op 4 eliminated all friendlies.
Tak, je to. Aha, já jsem ještě někoho nezabil. To je dobrý, no. Drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Insertion in 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Tady po mě střílá, on se pak klidu leze dovnitř, tyjo. Tam dva, ale seme mě, jo, takže jako... Claymore ready. Reload! Dva proti dvou, jo. Friendly, last operator standing. Dobře, takže jeden proti dvou. Jedna, že bychom to tentokrát dali. Kde ten sráč, co schovaný? The diffuser is no longer in your possession. Op 4 eliminated all friendlies. Valkyra.
secure the bombs. Op 4 has found a bomb. Setting barricade! Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Jedno kolo jsme vyhráli. Tam už nemůžu. A my jsme si vybrali snad jinou postavu. Tady to echo vlastně, echo jsem si vybíral. Located the bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds. 5 seconds and counting. Ambush set. Stay clear. What are we trapped? Op 4 has located a bomb. What are the bombs?
čo sme to všetký zdiel. Co nevěděl jsem, že takhle prostřelit i zdi, tyjo. Tak to je dobrý, no. One friendly operator remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Co to tam vystřelilo, že mi to takhle zranilo, to jo? Další zabití, pět zabití. Jo, mě se otevírají noví agenti, jakoby, jo. A takhle. Pora, jo. Přední linie. Jo, takhle. Kde je ta rychlá bomba? To mám zamčený, a proč to tady mám? Kde to je vlastní hra? Nic, dáme standard, no.
samosom. Vypnout maso. Takže je to zase jiná mapa, jo. Klubovna, super. Absolutně nevím, neznám. Neznám ty mapy vůbec, nevím, nevím, co mám dělat. Takže mě prostě moc nekritizujte, jo. Takže já jsem obránce. Ne, já jsem útočící. Ne, obránce. Jsem, tady to vidím. Mám věž. Protect the bombs. Advised, a bomb location has been compromised. Yokai can handle this. Ten seconds left. Five seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Setting barricade! Op 4, last operator standing. Dělej v les, když viděl, že se tam mihnul. Co, jsem jich zabil tři, jo. Dobrý, dobře, dobře, dobře. Takže minulý hře jsem se ani neškrtnul, teď jsem zabil tři. To je dobrý. Dobře, já. No, spíš ta hra mi dává nějaký lamáky. Už jsem to předtím prohrál, tak. Ale nezakřítem to, nezakřítem to. Secure the bombs. Uvidíme. Není volá. Tak,
pravda, že monitoru vystuží, jdou postřely. Down to 5 seconds. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs. Takže bych tady měl být v bezpečí. I'm reloading! Co se strčím? Op 4 has located a bomb. Verzus 3, tyjo. To co střílíš, ty vole. Bombovicička se dá takhle přilepit hezky i na strop. To se mi líbí o to echa. Já jsem viděl, že se aspoň někdo blíží. Secure the bombs. Advised, a bomb location has been compromised. All is reinforced! Get ready to engage. I won't make this easy for them. Yeah.
Так, ну то проверимо. Це дорого бійка. Бо якого клавесу, протеже мишки це до нас. Треба бути чим, ну. Location has been compromised. Mission failed. All friendlies were eliminated. No, це ми сьогодні маємо проти себе ламахи, брат уже не. Koho si dát, tady. Zkusíme tady toho Jackyho. Toto. Více mě z těch. Your drone to locate a bomb. A bomb must be located and defused. Who was on him with some boat? Ty dva to tam proběhnou jak nic. You located a bomb. Ten náš, ty vole, co tam střílíš. Ty, jak jsme mohli předtělit, já už tam mám. Last operator standing. To je dobré, to je dobré.
to si nechám. Teď je vlastně jedno, jestli prohráme, protože by to bylo pak 3-2. We need to locate a bomb. Prdele, kam jsem byl spát. Nevím, kde jsem přijel. Ten seconds before insertion. 5 seconds to go. Your mission is to locate and defuse a bomb. Located a bomb. Reloading. Cover me, cover me. The diffuser is online and active. No sejměte ty vole poslední. Friendly last operator standing. Ty vole. No tady všechny vystřílí. Bomb defused. Mission successful. Jo, tak to zneškolací zařízení vyhrálo. Super. Dobrý. Grab hala, no, to má jako nejvíc. To jsem byl nakonec třetí, jo. A nebo kousíček.
No, člověk by to musel hrát díl, aby se naučil ty mapy a tu taktiku a tady to. Třeba do vlastních. Kurva. No co? Balíčky, hele, máme tady balíčky. Počkej, já tam mám nula, tak to ukazuje to, tam mám nula. Mrakodrap, jo. Zase nová mapa. Já chci to echa, to je fakt dobrý. To mi vyhovuje. To, co chat, jaký vám vyhovuje? Charakter. Nebo postava, nebo jak to mám říct. Napište mi to do komentáře. Secure the area, keep the bombs protected. Tak, bombu máme tady. Tak, stužíme to. Všichni ležejí, ne? Jste vysráčové. Operator standing. Mission failed. All friendlies were eliminated. No, level jsem aspoň dva, nebudu říct, že jsem nic neudělal. Jo, ale ten echo je fakt dobrý, tyhle.
to jako to zařízení, jak pak se přichytí na strop, je super. Counting. Op 4 located a bomb. Protect. Don't barricade it! Op 4 has located a bomb. Planting the toxins. To je čupka. Nebo kokot. On mě zabil. Operator remaining. Mission failed. All friendlies were eliminated. Tady jsou taky zamendrákovaný lidi, ty ve. Protect the bombs. Op 4 has located a bomb.
Op 4, last operator standing. Reload. Op 4 eliminated. Mission successful. Dobrý, zachránil jsem situaci. We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb location and defuse it. No, I am just someone. Come on. Живачкам. Reloading. Scanning for electronics. Flash set. It's just me. Ještě moje poslední chvíle. Prostě až prdel, ty. Op 4, last operator standing. Down to one friendly. Dobrý, oši. No, já jsem dostal to tam až tak špatně. To druhé místo, to je dobrý jako.
Use your drone to locate a bomb. Is no longer in your possession. Activating replicator. Gemini's out of commission. Věděl, ty vole, bych se na to vysral, čekal bych tak viděl, měl viděl, že tam je. Nic, no, jsme to prohráli, no. Sending out Gemini. Protože to nedáme tady to. Gemini's done! Chci pěkně dvou. Flashbang! Down to one. The diffuser is 10 seconds left. The diffuser has been secured. Škoda. You must recover the diffuser. We have been eliminated. No, tak už to ní... Popeři. Takže jako musí se uznat, no, že byli prostě lepší. Ještě jednu šanci, jo. Mám se, že se hraje na 5 kol, a na 6. To je jasný vítězství. No, ale proč ne, že jo, proč ne? We need to locate a bomb. Musíme zjistit, kde jsou bomby, jo. Máte ty skurvený bomby. Aby jsme to se zase venku.
10 seconds. 5 seconds. A bomb must be located and defused. Let's down to my puter energy. Cluster charge deployed. Cluster charge going up. Blowing cluster charge. You have dropped the diffuser. Reload! Down one friendly. All friendlies. Typu zgrantu, že jsi mě předtím zabil, vole. Hned na začátku. Neřeknu zapal v bitvě. Když jsem se třeba mihnul a trefil mě do hlavy, dobrý. A toto byl normálně záměr. To byl záměr mě zabít, vole. Jenom aby on tam mohl střílet skrz tu zeď. Dáme si ještě jedno kolo. Já jsem chtěl, tady mám tady balíčky jednoukrát. A tady otevři balíček to... Tisíce... Toto chce 5000, já mám 3200. Co to je? Jo, tady mám takhle balíče. Tak.
Tak co tam máme? Já tím jsem jako otevřel agenti, jo. Nebo specializace agentů. Nevím, co to je. Napište mi to ještě do komentáře, protože absolutně jako nevím, co to je. Já tu hru absolutně nemám nakoukanou. A teď už nebudu ani hrát, ty. Jej, se to kouslo, nebo co se stalo, jako? Pustiny, super. Tak dáme si našeho echa. Je, ty vole, Milane, ty vole, do piči, ty vole, normálně. Secure the area, keep the bombs protected. Bomb location compromised, the plan accordingly. Jako škrábnutí, když jsem po něm střílel.
bait. One friendly operator remaining. All friendlies were eliminated. Já jsem kolik odstřílel, ale když to za záběru, tak jako vůbec nic, jo. Jsem se vůbec jako netrefil. Nějaký divný, ne? Secure the bombs. Be advised, a bomb location has been compromised. Down to 10 seconds. 5 seconds and counting. Bomb located by Op 4. Securing door! Sensor deployed. Setting the welcome mat. Bomb wire going up. Ah, teď je otázka, kudy oni přijdou, no? Remember, folks. Laying out the welcome mat. Changing mags. Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, a bomb location has been compromised.
10 seconds. 5 seconds to count. Setting up. Bomb located by Op 4. Barricade set! Barricade! They also don't work. One op four remaining. That's no question. It knows I'm building. Takže teď budeme útočit, jo? Jedna, jo? No. Bychom to mohli vyhrát, jo. Bylo by to super. Need to use your drone to locate a bomb. Hledejte bombu. A bomb must be located and defused. Oh, yeah, we'll clear one. You have located a bomb. Setting up my rifle. Cam in position. Damn.
jsou někde dole, ty vole. Operator remaining. Time expired. Kurva, došel nám čas. Tak to nasere tady to ty. Locate a bomb. Found a bomb. 10 seconds to go. 5 seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Operator standing. All friendlies have been eliminated. Něco sladkého na uklidnění. We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Thank you.
10 seconds to go. 5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Сега ще прива, откуда съм изчелил ти бъдам. Cluster charge activated. Аз съм да фак. Сме заграли. One friendly operator remaining. Nic, tak to se nezadařilo, no. Minulá hra byla mnohem lepší, jako. Op 4 eliminated all friendlies. Dolky jsem sežral, nemám. Tak lidičky, napište mi do komentáře, jestli chcete tady tu sérii nebo ne. A uvidíme se příště.